a natáčet cestu a natáčet sebe. Teď to je nuda, já jsem jenom chtěla ukázat Ádržpách. Tyva, už to začíná. Tyva, autobus. Ok, Srb ze Srbska. A nebo myslíš Srb a kladivo. Zdravím. A je tam spoustu sprostých slov. Tyva, stromy vole, au strome, promiň, ty vole. Rtyně, žabokrky a chuchlov, chuchli, Chuchle? Chuchle. Chuchle. To už jenom z názvu. Chuchle? No, to už jenom z názvu slyšíš, že je to průser pro kamion. No. Nicméně bych teda chtěla do úvodu říct, že jsou určitě horší cesty pro kamion, než je Ádržbach, ale hodně lidí neví, jak to vypadá na cestě kamionem na Ádržbach. A já to taky nevím. A Martin to taky neví. A, ne, já to nevím. A zjistila jsem, nebo spíš vím, že pár dispečerů třeba tady taky nikdy nebylo ani osobákem, protože jsem se hodně jezdí na výlety a natáčela se tady pohádka Třetí princ. Tak dneska to bude dlouho. Čekaj, tady bych se možná, ne, tady si taky nenačku. Ale jo, tady když tak nějak šikovně odstavím. Já řeknu do kamery, co se ti děje, jo? No to nemusíš, já to popíšu. Tak to popiš. S přepravníkem, no, Martin jde s přepravníkem. Jo, dal jsem do Háček, Praze. A hledám místo, kde odstavit přepravník, aby mohl začít nakládat. Respektive nahlásit se na nakládku. Jenomže tady je tolik aut všude, nejen osobních, ale je přepravník už není kde. A jediné místo je tady za halou, kurňa, jož už to bude nadaleko, se tady pěkně projdu, no. 8 aut, tyhle, tam a zpátky odchodit. Takže svůj přepravník musíš zaparkovat někde hodně daleko od aut, který nakládáš, budeš tam muset chodit hodně pěšky, jo? Tak to bude na dlouho. Jo, bude. A ještě tady někomu zablokuju, tyhle, tady taky nemůžu, ne? Bez kolem někdo neprojede. Mě ten pás strašně řeže do krku. Co tě řeže do krku? Ten pás. Jo. Chci si upravit výšku na rameni. Nemáš tam ten posuny? To, jak to tam říct, ta výška toho pásu? Ne, nemám. Ty co to máš za auto? Ty si tam nejde. To je pěkná plečka. To jsi neměl říkat, ty vole, to teď zase bude něco v komentech. Se zase počtu. Tyvo, už to začíná, už se to zvedá, Marti, a už se to zužuje. Velký dřevíč. Velký dřevíč a pak je ještě nějaký malý dřevíč, nebo zadní, nebo horní, já nevím. Zadní dřevíč. Tak, necháme to tady. Mám to 18 kilometrů. Na vykládku. Kolik ještě? 18 kilometrů na vykládku do Ádržbachu. Takže 18 kilometrů týhletý a ještě větší hrůzy. Zatím to ještě robí. Na mapě to vypadá, kurňa, v navigaci to vypadá, kdyby to bylo ještě tak 67,5 kilometrů, ale 18. Tady tyhle ty silnice druhé třídy, kurňa, v těch horách, tyhle, nebo kde to tam je. Parádní, ne? Zkouška, jak se tomu říká, zkouška nervů? Jo, nevidím ze zatáčku. To v tom tě bude čekat určitě nějaký překvapení. Tady podél silnice teče řeka, která je chráněná, kvůli který se tyhle ty silnice v zimě nemůžou sypat a jenom se to tady pro kamiony nebo pro osobáky pro auta, aby vyjeli, tak se to tady sype jenom pískem, nějakým ze skal nebo co, ale to jsem jenom slyšela, nevím. Každopádně se to nesolí kvůli řece, která jde tady se silnicí. No, to vidíš, vodní toky se musí chránit a jestli to napájí nějakou nádrž na pitnou vodu, tak se to nesmyslí, tak se to sype jenom brtí. Jenom brtí. Jasně.
No, naštěstí letošní zimu se to nesypalo ani drtí, protože nebyl stejně žádný sníh nikde a možná ani tam. Takže. Škoda, že teď není zima, že by to mělo větší grády to video. Víte, já jsem tady vlastně naposled byla v zimě a bylo to hrozný. Sice jsem nezapadla, no. Ale ousko mi bylo. No. No. Tady za chvíli bude cedule, která pamatuješ, která tady směruje kamiony jinou cestou než tou hlavní, v zimním období. Jo, to byl přes ten červený kostelec, či kde, tam to bylo vlastně kvůli těm čem serpentínám, že tam zimě neprojedou, že to neudržuje. Tak z toho na od červeného kostelce nějak ne přímo na ten Starkov, ale nejdřív spát na Hrhanov, nebo kde, já nevím. Vyberte činnost, co se stalo? No tak jo, tak dáme na plátka. Ne, plánování. Plánování. Co to? Co to? Proč to? Ježišmarie. Už vím, co jsem neudělal, já jsem tady na to tvrdil linka a proto nemůžu ukločit před pravou. Vyskuji. Tak co, půjdeme se nahlásit. Jo. Zjistíme, kdy máme naložit. Jo. Tak jo. Takže ty ještě nevíš, jaký auta nakládáš? Ne, to jsem přijel, takže uvidím. To bude v pohodě, to bude něco malýho. Tak, a teďka konečně, počkej, to tady musím odstřílet po nějak tom transiku. A počkej, překládka. Aha. Ne, tak moment. Tak zpět. Plánování. Tak teď děláme další plánování a dáme začátek přepravy. Praha i hlava. Potvrdit. A dáme nakládka. A. Tak výborně. Takže se obleču. Vypadá to, že venku bude asi foukat asi. Musím ho tady čepit. Jaký má... Pamatuješ si třeba nějakou historku ze svých cest, kdy jsi jel nějakou úplně příšernou cestou úzkou? Jako špatnou zkušenou nebo něco? Jo. Docela prča byla kurňa, když jsem kdysi, to už je strašně dávno, asi 15 let, jsem to u jedné moravské přepravní firmy vozilo obytné kontejnery. A jsem dostal takového starého chlapka na zaučení, měli ve dvou. A jeli jsme po druhé, v jednom týdnu v Německu na stejnou vykládku, protože se nám vezla celá sestava a jelo se tam asi dvakrát nebo třikrát. Jsme tam jeli po druhé a říkám mu v noci, kurňa, jsem chtěl jít spat, že on bude řídit a říkám mu, trefíš tam? Jo, jasně, trefím. Mohl mu to dobře, no. Tak jsem šel chrnět, kurňa, za dvě hodiny mě budilo strašně mlácení, jak tam vymlel každý kanál, vole, tak se zbudím a říkám, ty vole, kde jsme? A on prej, no už budeme skoro na vykládce. A říkám, počkej, ale teď tady moc jsme nejeli. A jsem si říkal, je to tady nějaký divný. No ty brďo, vezli jsme 3 metrový nadměr. A on ten blbec zajel do centra. Tím vůbec jako netrefil, absolutně netrefil, i když tam byl asi 2 dny potom, tak vůbec netrefil na tu vykládku, takže jsme zajeli do centra. No,
Ono tam nebylo kde se otočit, tyhle. Paráda, samá úzká ulička, ale jenom tak na osobák, to jsi mi naložené neříkal, 20 metrové kontejnery. To jsi mi neříkal, že jsi vozil nadměry. No, tož to nebyly jako nadměry, jako nadměry. Tak bylo to širší než 2,5 metru, no, jako měli jsme i nadměrové povolení a tyhle ty věci. Ale nebyl to nakrytě nadměr, když jsme museli mě doprovod, nebo takhle stačili jenom majáky, že jo. Aha, to jsi mi neříkal. No, on si vzal do centra kurňa blbec a tam byl takový mini kruháči, že se na něm nedalo ani otočit, tak jsme to museli vzít normálně ulicama proti směru. Proti směru, aby jsme se stále vůbec vymotali. Já byl samozřejmě rozespalý, takže jsem byl ještě vzteklý do toho, jak si říkám. Ten se žil zabít. Říkali jsme mu standa šestidenka. Protože on když nastoupil, tak říkal, že může klidně jezdit 6 dní a 6 nocí v kuse a nepotřebuje spát. No, na kokainu, ne? Testala... Co? No, ale na kokainu, ne? Ne. On byl bývalý taxikář. Jo, on to byl takový řečapůčový, kurně, vždycky měl řeči jak holi v sobotu. A všude byl, všechno zná. Ale ve skutečnosti věděl úplně hovno. A právě jsme začali říkat panda šestidenka, protože on prej, že může jezdit klidně 6 dní, 6 nocí v kuse a vůbec nepotřebuje spát. Jeho spánek akorát zdržuje. A my jsme vyjížděli vždycky v neděli 10 večer, že jo. No, ty vole, dojeli jsme na Jihlavu, že si tam dáme půl hodiny pauzu. On tam usnul tak tvrdě na volantu, že ho normálně vykradli, ty vole. Ukradli mu peněženku s penězama. Co tam měl? To byly tehdy ještě marky. Že tam měl asi 150 marek, kartu na tankování, 2 nebo 3, asi 5000 korun, ale hlavně, že tvrdil, že nepotřebuje vůbec spát, vole. A po 3 hodinách jízdy byl, vole, tvrdé jak rohlí z Kauflandu, vole. To byl takový, on furt vykládal vtipy, ale nikdo si jim nesmál, jenom on sám, tyhle. A toho jsi měl jako parťáka do dvojky, jo? No, jenom naštěstí jako jenom ve 2 nebo 3 točky, jo, takže jenom asi týden o 14 dní, tyhle, nebylo si za to, jo. Počkej, jdu sám asi. Anda! Co jsi tu sám, jo? Já ho trošku stlumím. Musím jet 30-kilometrovou rychlostí kvůli prudkým zatáčkám, za který nevidím. Kdybych jela rychlejc, tak bych nemusela ubrzdit protijedoucí auto. No, víte, co jsem chtěla říct. Budu obrátit. Co? Bylo neposedné. A jak neposedné? Na záda neposedné. 24 km za hodinu. Není to, co máme říct, kde to je? Kde to je hodovost? A není si moc podobný teda. Jste ho rozmazáli. To je ten strom podélně se skálou, jaký obkreslo. Třeba to nechci celý, co s tím budu dělat. Já bych čekal sačit kusem. Co to je? Fabie 2008. Golf a 3i20 tušovám tuto nejsem. Je to stojí tady všude, že určitě. Či tady nemáte místo do prdele, já půjdu zase za halou kurňa, to proto má chodit kolik hodin. Kdo tam vyvedl ty auta tady tohle celkem? Nevím, kdo tam dala to. Cyklisti. Tak, třeba se vezmu první. Já si to vlastně první náhodou. Tam! Mně nevyhazují, všichni mě ze šalima vyhazují. Nebav se tam s nima, bav se se mnou. Jo, už to, jdem hledat auta. Tak, to se. Co? Co moje? Teda to mám naložit. Máme tady nějakou Audi A3? Jo, ale to máme ty fíče. A3, to je nějaké krátké. Kurta, já nemůžu najít klíčky o to. To je vůbec? Škoda, že jedu po té straně, kde ty skály vidět nejsou. Ty jsou vidět na druhé straně, kam se kamionem dá taky, ale tam tudy nejezdím.
zpátky na Hradec. A? Nikdy jsem nejela. Máme. Tak. Jak to, že jsi nikdy nebyl v Ádržbachu? Nevejletíš? Prosím, bavíš se se mnou? Ano. Mluvíš tam mě? Ano. A co máš za Ádržbachem? Jak to, že jsi ty nikdy nebyl v Ádržbachu, ty jsi takovej vejletovej typ? Tyhle, co bych tam dělal, jsem úplně, co tyhle, ježišmarja, neblázni. Takové cesty, kurňa, tam akorát tak na koni, jako ještě opatrně, ne kamionem. Tyhle, sakra, kde jsou ty auta? Tohle miluju, fakt, tyhle, dostaneš 8 klíčů do kapsy, kurňa, auta si najdi, tyhle. Ježišmarja, tady jsou asi 300, ne? To je škoda, že nakládáš, že do toho musíš kecat o svou práci. Škoda. Je to. Je to škoda. To velká škoda. Ano. A tady je třeba škoda, super. Je to velká škoda. Já jenom doufám, že nemám ty auto zaparkované tady ty vole, protože tyhle jsou zamklé samozřejmě, to znamená, že a navíc ty troubové to tady dávají všechno, hle, čumátem v kvotu. Že se z toho nedá ani vyjet. Když to tam nacouvali kvotu, kurně, tak se až tak ještě člověk vymotá, ale. Takhle. To ne. To je nic tady. A, super, golf. Našel jsem golfa. Počkej, 2008, tu mám, ale já nevím, jak je to ona. To mám klíče. Vypadaj, vypadaj. Pužou, počuji, pužou. A tak to nebylo. Ježišmarja. Mám hlad. No, tak. Dostal se lese. No. Co, není to možné? Ne. Ty v autobus. Patrně, autobus se nepřetlačil. Tak, máme golfa. Hej, to je krátký golf, výborně. Já si musím pustit čtverky, jinak ty auta potom zase samozřejmě nenajím, že jo. Takže potřebuji vědět, co nakládám, abych věděl, které auto mám v prd. Jo, tady už budu odbočovat vždycky jenom z hlavní na vedlejší. Z týhletý se vždycky stane hlavní a znova odbočím na vedlejší. A znova. No jo, někdy z vedlejší se stane taky hlavní třeba. Tak, tady máme nějaké Hyundai, nebo oni to říkají, že se to čte Hyundai. Hyundai. No, ale jsem zase takový lingvista. Jo, je tady nějaký Peugeot zase. Možná bych měl mít klíče. A, Tevor, Tevor. Zvláštní auto. Tak, kde se zapínají čtverky? Já tady. Že bych to měl všechno tady steřadě? Ne, to je blbost. Moment. Nemám víc klíčů. Dneska to vypadá jenom na srdíčku, jo. To by mohlo být šup, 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 to je, a jen pryč. Já se těším, až odsaď pojedu pryč, až pojedu domů. Toto? A?
kde je nějaký kopy. Sakra, to je zima, dostačí, to je někdo. No. Takže, další brinkry, a poslední auto, to bude, co to je, jo, to je ta Fabie. To je, tam může stát. Tady je, že mám, kombiku. A víc klíčů u sebe nemám, takže jsem už našel všechny auta. Ale ta Fabie kombi třetí generace vypadá sympaticky, to si dám dolů za kabinu. Takže. To jsem zase zapomněl, že vlastně mám auta. Jo, tamhle mám Golfa. Vstupila. Tady mám toho, kdo to je. Spadla řasa. Audi A3, tam mám ještě. Co prosím? Ona mi spadla řasa na obliči. Nic. Dobrý. Tak teď už se budu jenom modlit, aby všechny auta nastartovaly. Tak by musel lítat v ústře. Dívala předpověď a zítra a ve čtvrtek tak by mělo být až 17 stupňů. Dovedu si představit, teďka je asi minus 5 a ve čtvrtek byla být 17 nad nulou. Tyhle to jsou skoky jak signál, takže jo. Tak. 17 nad nulou? Co je? 17 nad nulou, jo? No, no fakt, počkej, já se drknu, jestli mi tady půjde internet, jo. On tak pro zajímavé, že se něco nezměnilo. A za tím jim držou chvíli, jo. Ale, ten termín půjde. Takže zítra, jo. Počkej, zítra. Sakra, prostě. Takže zítra má být, jete. To má být. Takže zítra 11, čtvrtek 15 stupňů. Jenom, že zítra má teda prše. Čtvrtek má teda zítra, ale má pořád foukat kvůli. No, co skoky je. Ach jo, to je celé nějak narubí to počasí. No, už jsem chtěla říct, že musíš couvnout to. Nějakej srp. Nějakej srp ze Srbska? A nebo myslíš srp a kladivo? A to má jenom to, srp, to je jako to, řiď, jako řiď, a ne? A nebo řiď jako řiď. A nebo řiď jako řiď. To je jako srp, a ne srp, jako srp. Má. Koníci. Ale, kolik za to chcelo za toho Golfa? 2018 Bondi, 1.4 TSI, 92 kW, 20 000 na Apple, nepecala. A chtěli za něho 350 000. Jaký Golf? No 2018, takže co teďka je, osmičková řada, tak tohle je sedmičko, já nevím, tyhle, oni furt to. To je Golf 1, 2, 3, 4, poznám ještě pětku, pak už to nepoznám, pak už je to všechno stejný. A nebo je mi to jedno. Chápeš? No to stejně. To je o ničem, když není nasněženo. Já to na... Buď ráda. Tyhle, to je o ničem, když není nasněženo. Já to... Kdyby bylo, tak by si nadávala kurňa až do stropu.
Jenomže teď natáčím video, že jo, takže teď je to absolutně o ničem. Já to nahraný v zimě mám, ale špatnou kamerou. Aha, a nevím, jestli jsem to nesmazala, čověče. No. Tak, kde to naložit? Kde to naložit, ať to máme naložit? A po něco tak krásně. Bohužel vydávat takhle hezké zvuky. Velmi příjemné na poplet. Bylo by se říct, že by se by to nahrál někdo a hodil do smyčky, tak by to mohla být krásná relaxační hudba. Nebo relaxační hudba. Tak. Takovýhle videa nebudu dělat. To by... To... Jak, proč ne? Jako... A natáčet cestu a natáčet sebe. To je nuda, já jsem jenom chtěla ukázat Ádršpach, protože já sama jsem doteďka nevěděla, co Ádršpach je. A co dalšího, jako jenom tak je, ta čumě, to mě nebaví. Samotnou mě nebaví koukat na takovýhle videa, kdy někdo jenom jede a skoro ani nic neříká jako já teď. Ne? Ale nevím, proč to po tobě chtějí, abych to takhle natáčela. Prostě jenom zatkej kameru a o to. Když se to stalo tak, že jo, tak se mi tak nějak baví, to jo. A to je mi jasné, že... Je mi jasné, že to čumě především na tebe, jako jo, prostě koukat na tebe, jak tam koukíš ti volantem a jak se ti tam napsávají ty lokny a takhle, jo. Stáhneš okýnko, kouká ti trolobasu, ale jinak teda nevím, to vydrží člověk chvíli. Jak se mi natřásají lokny. Lokny, no. No, jako zdají, když se ti natřásají třeba po nejedničce, ten jako vlásky, kdy tak jako poskapujou, víš. No, tak jsem tady, takže nic zajímavého mě nepotkalo. Já zkusím ještě natočit cestu dolů. Až složím. Ani zajímavého tě nepotkalo? Ne. Ani medvěda taky nepotkala? Koho? Medvěda. Medvěda jsem taky nepotkala. Tak jo, co chce nuda, ty vole, to je fakt nuda. Tak, tady dáme jednu zarážku. Nejde to tam? Mně se nechce makat. No, ale chceš být brzy doma, že jo? Jo, to chci. To se jako ale vylučuje v tomto případě. Tak, jdeme na to. Naložíme to. Já myslela, že už jsi začal. No jo, teď jsem si to nastal.
jedu z první válce nahoru, jo. A pak další šest ještě. Teda, pokud jsem dobře počítal. Tak. A foukneme sedačku. No tak já to ukončím a půjdu složit. Už jde sem kryťák. Ne, už jde na tebe. Ze mě nebude mít radost, až se dozví, že potřebuju najet z úplně jiný strany. Počkej, teď nemluv, jo? Zdravím. Znáte to? Jasně. Jmenu? Novotná. Jo, vím. Jestli vám to nebude vadit, já najíždím z druhé strany, já se s nima domluvám, protože skládám zleva. Dělejte, že jste to neviděl, prosím. Děkuju. Já teď zase řeknu jenom něco divákům, jo. Já se Novotná nemenuju, jenom se tak nahlašuju, protože moje jméno vždycky každý napíše blbě. Stejně jako toto je, ne? Bečák a Míčat. Ne, to tam nebude. Je potřeba nahrát vsuvku, ale nechce se mi vstávat z postele. Když jde o ty cesty pro kamion, špatný, tak tohle mi poslal známej. Na toho já teda nemám, co se toho Davida týče. Ale je nahraný na vejšku. Jo, to je tak jediný, ale on netušil, že mezi nějaký čas tohle video bude posílat. Takže, jo, a je tam spoustu sprostých slov, takže prosím, berte to na vědomí, než si ho pustíte. Děkuji. Vykládka hardcore. Pokračujeme. Ty vole, tady fakt ulečím nějaký do s těma nevykládkama. Ty už vole, kde já tady zapadnu, ty vole? Ty krávo, ty vole, to bělo vykupat, ty vole, to je jasný, to není tak to, ty vole. Asi na vlečku není, ty vole, hele, stavba! Ty vole, stromy, vole, au, strome, promiň, ty vole! Hihihi!